Ještě hodinku, máme hotovou. Za chvíli to bude dobrý. Tyhle, nehouká sirena. To je první střel v měsíci, ne? Jo. Čtvrtek, vole. Vole. Bude čtvrtek. Hopla, vole, ne? Do kopě, vole, co ty kopě, vole. Do kopě, vole, se sirkama, ty vole. Jeden, dělej, dělej. Děláte do prdele! Hoří! Jo, běžte! Ty vole! Paj vodu! Yeah.
kotě! Jaký kotě se topí? Jaký venče kotě? A kde? Kde se topí? Na kořínku! Ale na jakým kořínku? Tam jsou kořínky! Na rybníce! Proč to nepůjíte hned? SDH Tužice, že nás vyzvali k výzvě a tak nějak si jako naivně mysleli, že jim dáme sud. Od nás sud nedostali! Takže Tužický, mějte se krásně a my si ten sud vyžedeme sami. Máte smůlu, zdravíme vás všichni, čau čau. A tímto chceme nominovat další jednotky sboru dobrovolných hasičů, jako jsou Malý Bor, Měřenice, Těchonice. Malý Bor, Měřenice, Těchonice. Mají na to týden ode dneška, přesně do půlnoci, tudíž do nedělní půlnoci to dáme, aby měli trošku rezervičku, budeme na ně hodný. A pokud to nedodrží, těšíme se od nich na soudek. Máme rádi... Prazdroj! Dvanáctku plzeňskou Prazdroj! Máme žízeň a pěkně nám ho vychlaďte. Děkujeme a zdravíme vás! Čau!